Takže ahoj, vítejte u pátýho Boxskateru. Budeme tu opět s NG a překvápkem. Hektor! Hektor 1,5 sedím. Moc to překvapení není. Zkuste uhodnout, co znamená to číslo 1,5 sedím. A dostanete medaily. Každopádně... To teraz to ještě nikdo neví. Přesně tak. Každopádně dneska je tu převa Slováku. Jsem tu sám Čech, ale nevadí. A plány na dnešní díl... Já už nemůžu sprintovat. Jsou následující. Já tady mám vypsaný. Takže Hector bych měl v plánu, nebo má v plánu, postavit automatickou kaktusovou farmu, cobble generátor a pokud vyjde čas, tak začít velké jezero, nebo co je to druhý? Mob trapku. Nebo mob trapku. Angie, nevím, co má v plánu. Angie, co máš v plánu? Ten dom nedrý. Angie postaví dům v nedru a já jsem si to nevybral. Já udělám farmu na gen. Máme cobble gen. Na co? Cobble gen máme. Jo. To bylo rychle. Nemáme, nebo počkej, udělal jsi tam tu díru, jak má být? Jo, udělal. Dobrý, máme cobble gen. A já udělám farmu na takový ty dýně. Aby jsme udělali Jackou Letherny. Každopádně mám 40 ruky k dovolu. Ok, ale já nevím, z čeho to mám postavit. Z čeho chceš? Mám veľa cobblestone. Máme torče? Ok, z cobblestone. Ale já jsem pekný dom. Nemáme... Veď cobblestone je krásný. Ne. Nemáme... No to tak třeba je pekný, podle mě. Torče. Já jsem na něco přišel, já nebudu moc udělat tu farmu na tam to, co jsem chtěl udělat, ale protože my tak trochu nemáme ty, semínka. Počkej, veď my jsme na 1,5, tak tu už je to dobré kraftěně, že? Jo. Okay. Angie, toto nie je Feed the Beast. A máme, já jsem udělal challenge, já jsem udělal úkol, já se tady rovnou smažu. Robil jsi Diablo? Diablo jsem urobil, přesně tak. A ráno, tak já jsem to chtěl zavrát a podal jsem si, že na to, jak jsem dobrý v tomto, by to bylo rychleně. Tak a je to, a udělám ještě další úkol, tam je, dneska chci vidět úkoly trochu hopem, tak udělat dům ze Stonebricku, takže uděláme domek ze Stonebricku a to by mohlo být ten náš cobble gen. A lagy, oh je. Oh je, lagy, oh je. Jasně, Angie dala... Lagy forever. Dala poctu lagom. Ježiš, já jsem tady myslel. Ten diamantový blok vypadá prapodivně. Jako tu postavím ten dom? Prostě tam postavím nějakou budku, malinkou, škaredou. Našel jsem jaskinku. Ale malé bodky jsou není pre mňa. A na jaskinku teraz môžem kašľať. Tak postav něco většího. Nikdo nepovedal, aký velký musí být ten barák. No přesně tak, neříkal to nikdo, nikde. Každopádně máme aj tu budku na cobble gen. Postavil jsem cihlový barák. Nice. Co doděláme a bude. Jak se jsem dostal. Ak po mně vyjde gaz, tak já dostanem infarkt. Dostaneš po palici ohnivou koulí. Přesně. Já si to potřebuji robiť. Počkej, nemám zapaté zvuky. A to definitivně není fajn. A. Angie, to není košer. A mám debilný pocit. On tu je gaz, desík, ale já nevím, kde. Tak jo. Máme dům z brick house. Brick bloků. Fuj, ten nechutné. Ty máš zvuky. Dom z brick house. Takže ty máš dům dom z kocko domů. Dům z cihlových domů. Počkej, já ho musím najít, abych ho mohl smazat. A nevím, nějak. To je peť. Nevadí, budem to řešit tlapičkou, zašpiním si tlapičku. Tak. Proč to znamená tlapičku? Tak ručičku.
To sa bol narazí na niečo iné, ale nevadí. Postaviť... Je to tlapička. Máme postaviť dvoupatrový barák. Nie je to druhé slovo. Máme postaviť dvoupatrový barák z wooden planku. Jdeme na wooden plank. Dva, čtyři. Ja som všetky zobrala. Pohodia, ja sa nakrátim stromy. Tak. Proste nenávidím tento bug. A, lak, neviem prečo. Mne všem divákom sa omlouvám, že už ste mi párkrát psali, ať sme jakoby při tom víc spolu. Při tom, když hrajem, ale dneska to moc nejde, protože chci udělat těch challengeů hodně. Proč se za mnou portou zombík? What the fuck? Ty to, what the fuck? Hovoríš tak zvláštně. Jau! Zvláštně. Po mně jde obyčajný zombík z Netéry, chápete to? Ty chceš povedat, že to nie je zvláštně, když někdo pově, what the fuck? Trošku. Je zvláštne ale... to? Je zvláštne to, že sa za mnou portol zombík? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Ide robiť epický damček. Jo, inak asi ste spostřehli, že tady dneska s námi není Melidan. Ale je to z toho důvodu, že sme ho nezastihli na Skypeu v době točení. Aktuálne. Asi je to noob. Není to noob, jen tu není. A ďalší zombík! Má tu byť, keď ho potrebujeme. Niekedy tu chce byť. Vektorová logika. Myslíte si, že vektorová logika má logiku? Nemám. Ja tak... Do what I mean, not what I say. To je logika, že? Mne sa nechce... Jo, dobrý. Ale no tak, to som nechcela. OK. To je v pohode. Chceme viac zo stromku. Prost, čtyri, fuck! 8. Oh. Tie kedy za koľko? Cože? Ja si povedal, že fuck, tak ja sa pýtam, kde kedy za koľko? Jo, tak. Ups. Som omylem kostí trefil trávu, takže tady je všude. Počkáš, jeden, dva. 4. No nevadí. Vyzerá to celé zaujímavé, ale to nevadí. OK, takže sem ďalší chvíliček. Pa. Sem ďalší chvíliček. Něco vám řeknu, je pohoda mít ve videu víc lidí, jelikož nemusíte celou dobu mluvit. No to, že bez někoho takého ukecaného, jako jsem já, ne? Ano. Jinak kdyby se vám někomu chtěl teď jako spát, tak za to může některou hlas. Nebo ten je taký uspávací. Ani ne. Poisonous gas. Že ne. Ne. Tak ne. OK. Angie hovorí, že ne. Angie pre mňa rageuje, takže ho to neuspáva. Tak. Už to vím. Robím dvojposchodovú farmu, OK? Klidne. Mám veľa času. Čím víc poschodí, tím víc farma. Všimol si niekto, neviem to, že okolo keď sme začali natáčať? Šest. Řekněme, že zhruba. Dva, čtyři, šest. Takže ano, snad. Já nevím, my jsme tu máme někde napísané, ale mě to nezaujíme. Nevadí, to se podá. Improvizace jako vždy. Improvizace. Ok, základy farmy mám urobené. Přítel člověka. Tak. Já mám vyškrtnutý další challenge, postavit dvoupatrový barák z wooden planků. Podľa mňa to je proste 4x4 miestnosť, ne? Už sa podívať na Hektora, co tam provádí. Ja som moc... Zlobivá holka. Aha, tady to není. Čo
Ja musíme všetko dokonale. Sice to vyzerá katastrofálne, ale nevadí. Ó, jak to, že to tady neteče, nevytýká. Lebo som to tak urobil, aby to nevytýkalo. Musím sa podívať, pretože neviem jak na to. To netuším, jak si udělal. Počkaj, čo robí? Jakú magii tady dělá. Nevadí, jdu se podívat za ale čo Indy. On stavá? A počkaj, máme piesok? Automatickou farmu nějakou. Piesok máme, ale nemáme ho moc. Mne stačí, mne stačí ho veľa. Ja bych chcel urobiť mobtrapku. Protože vlastne získává těžko, jsem si teď uvědomil. Já jsem sa bugol. Chceš pomoct? A. Ne, už netreba. OK. No, potrebujem piesok, aby som mohol robiť tú farmu. No, hele, nejsem si jistý, jestli máme písek. Jo, kdybyste chtěli slyšet jako Hektorův příjemný hlásek ve videu jiné, tak máte smůlu, že Hektor nenatáčí. Piesok, jo, piesok. Máme dva písky. Kašla to. Dom je postavený. Ktoré, budeš som si dostačiť s dvoma pískama. No, ja som robil farmu na veľa kaktusov. A nemôžeš tam dát štierk? Ne, na štierku nerastú. Čo môžem urobiť? Nerastú čisto na piesku. Angie, to je tá tvoja budova? Fail. O, je, vy tu máte spawnery, že z čoho by ste chceli robiť tú farmu? To v pohode, môžem urobiť tú mapu. Ja ti poviem, ja mám teraz pekne veľký fail. Angie, tvoj dům sa rozpadá pod náporem ghasta. presne toto. Well, fuck. Čo? Čo urobila Angie? Angie, tu niekde to bude, doufám. Ono to spadlo na okraji, na špatným místě. Takže jdeme hledat dům. Ježiši. Výprava domů. Hele, tamhle. Vy napravo víc. OK. Ne, ber moje věci. Neberu. Protože ho zabiju. A mám jedno zavíško, dobrý. Strach? Au, sakra. Potáš toho skeletona. Ja už nemôžem rýchlo bežať. Ja taky ne, ja nemám žiadny hangerbar a 3 srdíčky. A jedno srdíčko mám. Ja mám 1,5. Jež, ten skeleton schořel. A creeper už jde po mne. To je hodnej chlapec. Ja prosím vás, čo tam robíte? vygeneroval som nám nejako debilne spawner, bože. Super. Nepríjemné. Jo no. OK, tak farma je hotová. Eber moje veci! Ja som zapojil, že mám jedno srdíčko. Tak farma je hotová, keďže máme iba dva piesky. Jdem sa mrknúť na Hektorovú farmu. Nemôžem urobiť mobtrapku? Zvládneš to? Nie, neviem robiť mobtrapky. Veď práve to si myslím aj ja. Ja sa ťa pýtam, či to zvládneš. V živote si nevidel, ako stavím ja mobtrapku, tak. Jako môžeš preto vedieť, čo ho neviem. It's a trap by Angie. Ha. A to má byť automatická, alebo normálne nakilovanie? Jakákoliv. To je jedno. Mobtrapka je univerzálny pojem. OK, Hektore, takže bereme, že máme aj kaktusovú farmu. Áno, bez viesku nemôžem rozšíriť. No jasne. Cobblestone generator mažu aj cactus farm. Idem robiť jazierko. OK, a ja idem urobiť giant mushroom. Ok, tak ja sa pustím do neho, do trapky. Ale potrebujem kýbel. Potrebujem piesto. Kýbelu máme dosť. Ja potrebujem tamto, druhé. My nemáme krumpáč. Nevadí, ja si vyrobím kýbel. Kýble mám dva, Angie. Tady je, chceš si jeden aj vyhodil. Dva kýble mám. Ja mám jeden. Angie, máš ich v sebe. No, mám tri. Angie, mám v sebe tri kýble. Prečo nech dávda dokopie? Ja, oni sú plné vody. Aha, tu sú torče.
Jen tak trošku menší problém. Jako tu môžem urobiť obtrapku, keď mi tu zavádza Sony portál? To co aj mňa sa líma. Rozkopej ho, máme inej. Rozkopej ho třeba. Máte diakrumpáč? Máme. Dobre, tak môžem ho rozkopať, okej. Okay. Enči, ty máš ten diakrumpáč? Jo, ja ho mám. Lebo kopem obsidian. OK, ja jdu vyrobit, já se jdu podívat, jak vypadá železný blok v tomhle textpacku. Block of iron, vyrobíme je dva, jen tak pro okrasu. Jen tak se srandy. A dáme je takto, vedle dveří. To vypadá pěkně. Guys, já jdem robit jazero, že? Ano. Tak Angie bych som potom potřeboval, možno, tamto. Tak to potřebuje Angie. OK, a já jdu někam postavit teda tu farmu na, teda, tu giant mushroom. Asi mi nikdo nechce pomoct, že? Lebo ten kopaní obsidianu moc nebaví. To nevadí. A tvojich divákov to bude hrozně bavit, neboj sa. Ideme to kopat v třetí osobe. Víš, kolik ti naroste fanoušku zatěžení obsidianu? Čau, děnky. Čau, já vidím jen zombíka. Ja vyberám vhodné miesto. Á, ty si tu, aha. Ja taky vybírám vhodné místo na vlkohoubu. A pak v ní urobím domeček, protože to máme taky úkol. A urobím Houba. To tady, prostě. Nebudu se Houbičky. S tím nějak spát. Houbičky! Aké velké jezero to má být? Neřekli, řekli jezero. Takže velké. Ať to je... Aspoň trochu velké. Ale počkat, kam ho má postavit? Jdi kam chce? To taky není daný. Já ho nebudem postavit na zemi, ale to bychom musel bývat v jezera. Budem bydlet v jezere, jezerní lidi. To by asi nebylo definitivně moc cool. Jenže potom budem potřebovat ty kyblíky. Ach ne, kopíruji stará Garyho, teď jsem si to uvědomil. Ne, ale ja ich potrebujem na to, aby sa tí... Čo to je za spawner? Skeletoni mohli pohybovať. Dole! Oni sa môžu pohybovať aj tak. Ale ona chce... Ale do jednoho smeru. Hej, ale aj tak sa môžu pohybovať do jedného smeru. Stačí ti dva kyblíky. A máš tri. On by stačil aj jeden. Hej, stačil by aj jeden, ale ona má tri. OK, ešte to nestačí, ale ja neviem proč. Je to moc nízke. Nesmie to byť na slnku. Ja viem, tady moc slnka není. A vadí tomu aj hodne svetla? Mhm. Počkať, čomu? To musí byť v tme. OK. Čo by ste si bez mňa počali? Ale počkať, čo chceš? Mushroom. Giant mushroom. Mushroom. Giant mushroom. Mé feťarské sklony si nevšimáte. Ešte to má malý. Aha, zombík. Trošku zväčšíme. Pau. Slyším zombík. Angie, mohla by si mi požičať ten diakrumpáč? Na čo? Rád by som kopal. A ja potrebujem teraz kopať. Inak ty máš tie obsidiány? Jop. Nevrobíme si enchanting table? Mohli by sme. Kvůli tomu jsme vlastně přeci začali pěstovat ty bambusy. Jo, uděláme, sice to není v challengech, ale je to dobrý. Diamanty máme, jak to jde. Teraz skeleton, tak dostajem infarkt. Je jich dost? Je jich pět. Takže ano. Takže ano, jinak... Angie, ta map-trapka může být prostě malá, jednoduchá. Protože tam máš ten spawner, že jo, tak tam prostě budeš místo, kde se budu spawnovat ve vodě a pak je to... A skeleton, jo, skeleton. A tak je to skeleton. Já to urobím jednoduché, já prostě urobím jednu velkou děru a splavím jich. Fuck you, skeleton, fuck you. Lidi jich dávají tak, že nech se na jeden hit potom už dávají. To nemusí, ale může, je to lepší. Ale ne, načo, bože, jednoducho, urobím velkou děru, která jich...
voda ich povedie tak proste dole a tam ich splaví na jedno miesto a tam im hoste môžeš killovať. Áno, nechcem mieť na tom meč. Mne stačí ruka. Poď mi tady nechce tá huba vyrúšť. A máš to dosť vysoké a dosť široké? Ja mám pocit, že áno. Ako mělo by být, ale asi nie. Pocit máš, ale asi to tak nie. Ja neviem, čo je problém. Tak. Angie, mohla by si mi požiť ten diachrom páč? Au. Sekundu. To je zvláštní. Zas vám, že tato díra moc malá. Já zkusím vybudovat nahoře. To by mělo v noci fungovat, ne? No, nie, to musíš robiť, to je jedno, keď sa robíš, ale keď to robíš hore, tak ti to nemusí fungovať. A to skúsime, ale... Mi to nejde ani placenout, ani normální houba. OK, tak tady neplacenu ani normální houbu, tady asi to neudělám. ta houba bude... Začneme tě trošku rýsovat to jazero. Ta houba bude nakonec o něco větší problém, než jsem očekával. Kolko máme diamantů? Prosím, Hektore? Že kolko máme dia? Kolko dia? 5? Ne, nemůžeme si urobit druhý diakrom? Nejdřív enchanting table. A veď to stanu aj tak 2. Aha, tak jo. Fuj, skeleton. Mám rád skeletonov. Troškodne som nájdený. Hektor je hladný. Áno, Hektor je hladný. Aj keď som práve jedlal. Dám sa ti tady podívať na to. Říká si, že sa tady začína niečo rýsovať. Začína. Ja vidím jeskyni. Ktorú som z veľkej časti vykopal. Ty to děláš až tu? Ne. Toto. Ne. Tu to bude. Aby na to nebol priestor. Skelík, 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 umřej. Hele, iron. Zajdeme pro iron. Ten se vždycky hodí. Fuck, čo som posrala? Veľa vec. Čo som posrala? Ako je ťaľ to hore? Hop, se jdu podívat. Co tam dělá NG? Já se tady tak obkázím, akorát to sleduju, jak mi tady makáte. To je dobré. A čekaj, by se ty makal. Jinak, ako chtěl to sadě preč? Tady vykopal nějakou cestu, no? Ne. Počkej, ty jsi mi to zazdíl? Ne, nezazdíl, ty jsi tady odkopal. Prečo? Prečo mi toto robíš? Nepovedal si meno, takže ti nemôžem povedať. Tak voda, prečo mi toto robíš? Nemáte skrátka rada. Ja ti idem spacifikovať vodu. Co ti robí? Ja idem spacifikovať 3 diamanty. NG, víš, že oni ti tam nespadnú, pretože oni tady budú furt takhle hopskať, jak blbové. Ale spadnú, ja to mám už otestované. Jsi si istá? Áno, som si istá. A jak sa dostanú hore, Dejkon? Poď za mnou. Tady to. Pozor. Tak co bude? Môžeš sa hnúť na sekundu? Sekunda je pryč. Angie, máš tie kybliky? Áno, mám tie kybliky. Ja to tu zapkám. Alebo jeden, alebo dva radšej. Hektore, myslíš, že tady je tady... Sakra. Díky. Myslíš, že tohle je málo prostoru pro to, aby mi tady vyrostla houba? Áno. To je rozhodne málo. Okej, urobila som to jednoducho. Akože málo, je to nízky, nebo to má bejt ešte väčší? Nízke je to aj moc, moc úzké je to. Jej. Jau. Jau, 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 skeleton. Prečo robím takéto megalomanské projekty? Lebo si megaloman. To nepopřeš. Nepoprem. Teď všade robím megalomanské projekty.
spíme. Takže nám to už začíná zpěvat. Zvíňte, zvíňte skeletoni, zvíňte. Zvíříš pozdy než? Tak to. Teď ty zvíříš. To bude okraj, tak. Zhynuli všichni. Torš. Já už to vidím, já z toho budem robit timelapse. Z toho robení jazera. Toto nevím, jako spravím. Můžeš to začít třeba, ale... Ježiš, další dva skeletoni, to jsem fakt potřeboval. Jdem páchat samovraždu. Ne, mě zabijou dva skeletoni najednou. Najjednoduše riešení, jdem páchat samovraždu. Au! Jdeš sa páchať? Mám pol zrdíčka. Nepríjemné. A skeletoni mi dávají do těla. To, čo mám pri sebe. Čo ti dávají do těla, hm? Tuhle otázku jsem přesně čekal. Vypadám jak ježura. Obzvlášť, Angie, podívej se na moji hlavu, haha, vidíš, jaký mám. Je, yeah, Angie, ty umřeš. Já vím, veď jsem přišla spáchat samovraždu. Au, au. Ale mělo to ještě potom skeletonový, ale po mně. Vždyť nikam nepadaj, Angie, nebo to ještě nefunguje, jak má? Ale funguje to, jak má, ale musím au, co zabít. OK. Jo, jinak enchanting table to nebude tak jednoduchý, ale jakož musíme sehnat kůži. A my bychom neměli nějaká, ne? Kvůli mobům, ale my máme kůži dobrý. Hovede se, že tam byla nějaká. Uh-huh. Potřebujem cobblestone. Cobblestone, potřebujem cobblestone. Tady ho máš, ne, tak ne. Jenky, prosím, do toho už na mě, no. Já jsem si říkal, že budete rádi. O, my máme stack iron oru. Ale toto má štve. Toto má štve, chlapci, toto má štve. Já jsem ti říkal, že to nebude fungovat. Mně to funguje, ale mně to vychádza o jeden blok ďalej. Chápeš to? Jinak by som musela ísť teraz dovnútra, celé vypnúť tú onu, mob trapku, odkopať jeden blok, presunúť vodu a už by to bolo dobré. To je Aurod, keď to tak vieš. Přesne tak, ktorý má pravdu. Že ti bráni. Že sa mi to nechce. Nebuď lenivá. Je hrozne lenivá. OK. Takže já mám knihu. Třeba teď ten. Skáp. Tohle. A ještě tohle. Vy tak. Se tam pokilujte zatiaľ. Hej, idem se zabiť, presne. Ako si to vedela? Jak se tam dostanem? Jenky, ty jsi tu urobil někdy nějakou cestu hore? Jo, a ty si zase odkopal. Asi hej. A potrebujeme jeden kybel. Tak si poď preň. A počkaj, idem hore, jeden tam bol. Jo, už máme enchanting table. Nice. Jdem si oenchantovat dřevěný kamenný krumpáč s levelem 1. Jsem oenchantovat dia krumpáč s levelem 3. Oooo, much better. Přesně, přesně. A jdu natěžit aj nějaký ten cobblestone do cobblestone generátoru, aby se neřeklo. Mám dva stacky cobblestone, tři stacky cobblestone. A to mi stačí. Co máme za challenge? Giant mushroom. Sakra, já ji chci, aby to fungovalo. Ale ta hloupá houba stagnuje. Nie, vy ma nezabijete, teraz ma nezabijete! Pomohla, ale zabijeme, Angie. Ale zabijeme. Ty, to je krásná podívaná. Dej jim, Angie, už jen traja. Au. Ještě ty si uvědomuješ, jaký jsme na něm milí. Ty jo, ale když se tak koukneš, tady jsou všude šípy a nejvíc jich je v NG. Je? Tak a jsou mrtví. NG porazila šípy. Já jdu okay. Jaké místo, kam bych mohl vysadit ty hloupé houby. Takže mě opravdu nebaví je kopat. Ne, už máme hlavně tě kosti z toho, lebo to potřebujeme. Tady asi není dostatek místa. Potřebujeme jedlo, takže potřebujeme tu skeleton farmu. Už skeleton farmu. A musíš už musím zničit torče.
Musíš to udělat tak, aby jim šlo mlátit do nohou, protože oni jinak by mohli střílet po tobě. Kdo to, co se to... No veď já to mám, aby se dal mlátit do, no, do nůh. OK. Nůh. Nice. Joj, mňam. Něco můžem jíst. Něco. OK, už to funkčné je. Paráda. Už to funkčné jíst. Už jest funkčné to. Ne, ne. Tak stěžíme, zvětšíme, rozšíříme, zvětšíme, zúžíme, tak. A zkusíme zasázet houbu, uvidíme, jestli už to bude fungovat. Mohlo by, ještě těch skeletonů tam je, kdyby mi pomlátil. Chvilku jsem musel být ticho, lebo bude mnou, ku mně přišla dáma s jedlom. Tak to, au. OK. To, tak to, sem. Jinak urobím tomu sexy osvětlení, OK? OK. Jestli to stihneš za dnešní díl. Jestli to stihneš za dnešní díl, jelikož není jisté, jestli budeš v dalším. OK. Jinak máme už nějaké tyto kaktusy z toho, z té farmy, až dva. Ale mne sú kaktusy na nič a potrebujem žrádlo. Ale mám 15 kostí. Takže si robím bone meal. Veď hovorím, na to potrebujeme tú farmu. Ale tá hloupá houba furt nechce fungovať. Alebo ty to nevieš. Lebo tak. To spíš, jak sa tak znám. Lebo sa mají krumpáč. A vlastne kde je ten enchanting table? Hore na tom druhom onom. V druhém patře domu. Ano, druhým patře. V druhém patře našeho domu. Jenže ty jsi postihnutá? Že musíš hovorit jako on? Kdo by nechtěl mluvit jako já? Myslím, že každý normální člověk. A kdo říká, že NG je normální? To je tiež pravda. Myslím, že nikdo, takže... Prosím? My máme taký obrovský baráčik. Jo, dvoupatrový, ale to šlo. Efficiency 1, aspoň niečo. To je pěkný. Tak. Ještě vrobiť kovadlinu. Tak oni si můžeme nechat asi zdát. No i když ne, taky bychom si mohli udělat. Iron máme taky. Může to našípou. Ako? Vieš, že si plná šípov. Ano, viem, že som plná šípov. Počkaj, to si odfotím. Enči, fotím prostred natáčením. Asi nemáme okay. Sklo. Asi nemáme sklo, že? Si tu taky vyenchantovať s levelem 1. Tu. Že kamení krumpáč. Ne, som sa vyenchantovať s levelom 3. Pozor na to. O, celé dva levely väčší. Veď to. Angie, ty jsi mi dala prázdné dva bukejty. Čo já vím? Ty jsi mi dala prázdné dva kyblíky. Jsem čakal, že budu plné tvojho pížma. Efficiency. Efficiency 1. Efficiency 1? Efficiency 1. Našel jsem jaskinku. Lag, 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 OK. Angie je zmírená s lagom. Už som ho vyriešila. A mám ho zas. Čím to je, že mám 2 FPS-ka? OK, už mi mám 20. Očividně si nevyřešila, když máš stále. Já mám zaseknuté FPS-ka na 60, lebo viac mi to nedovolí program. Jo, aha, já na 80, ale mě to lítá. Já by som to mal na tak 400, jak by mi to dovolil ten program. Já to točím na Full HD. Já taky začím Full HD, já mám 90. A, já mám 60. Kvůli tomu bylo programu. Bum. O, to čo bolo? Nevím, že by si se hrál s dvermi. Creeper. Počkej. Au. Sem. A další. Za chvilku to budeme asi zavodňovat, to jezero. To bude ještě sranda. Ale, hej. Ale já vím, jak ho zavodnit. Jinak budeme nám muset trošku tam pozmenit cestu. A trošku to bude sexy. OK, ale víš, že to nemusíme mít nějak velký. Já vím, ale jsem megaloman. Jako už bylo zmíněno v tomto videu.
uhlí. Koľko už môžeme natáčať? 25 minút? No. Who cares? Ano, už se pomalinku chýlíme ke konci. Já mám pocit, že už jsme aj přes 30 minut. Ne. Ano. Já ještě nie. Já ještě vyenchantujem krumpač a můžeme skončit. Já musím závodnit svoje jazírko. To už asi nestíháš. Ne, ale máte pravdu, že neskončíme ještě, protože já chci dělat tu houbu. Já se tady s tou houbou štvu celý díl a ono to furt nejde. A mi už to rozčíle, protože já ji chci udělat. Ty vole! Našel jsem ještě lepší pozemok na svoje jazírko, jako to, že jsem doteraz kopal. Super. Vyenchantujem krumpač s 5 levlami? Áno. Dia krumpač ale. Áno. Áno, klidne. Mám 4 levly, ale potrebujem ešte jednoho skeletona zabiť. Takže ich tam spawnuje tak málo? Už sa spawnuli. Tak co? Ty je to skeleton, ktorý má fakt, že vážne, že série. No, tak vieš to, že tých skeletóni sa spawnujú všade, len nie tam. Angie. Jo, to bych chtěl osvětlit všechny okolní skinníky. Ale spawnujú sa tu. Veď furt niečo killujem. Spawnujú, ale to ich spawnuje viac. Okej, 8 levelov. Okej, som povedala. Angie fičí na okene. Staré, dobré, mladé časy. Iron. Neviem ako ty, ale som na Ironu nefičal. Niečo pekné. Efficiency 2. Carbius V do army. What? Ne, písal. A ne, srdce na to teraz. Aha, dobre, už som si to prečítala. Je, yeah, oni tam niečo napísal. A keď ja som jediný z tej celej skupiny, kto si kupuje hry, tak nemyslím, že niekto iný. Máme efficiency 2. Oh yeah. To je dobrý. Na diakrumpači, ktorý je už do 3 štvrtky, do štvrtky zničený, tak. Tak to nie je moc dobré. Ale tak co měla dělat 8 levelama? Lepší než ten krumpáč omlátit. Unbreaking by byl sice lepší, ale taky je dobrý. Bude to všechno. Lepší by bylo, jak by z těch 8 levelů získala efficiency 5. A bylo by to jasné. Silk Touch, Fortune do toho třeba ke všemu a ještě třeba Unbreaking. Hej. Máme rovnaké zmýšlení. Tak jo, a jestli to... tahle místnost už nebude stačit, tak na to kašlu, protože tahle místnost je tak velká. Tak to. Oh, a... Jenky, ty čuža, čo tu vůbec buduješ? Mushroom. O. Krutá. A dával si na ňu bomil? Ano. Hoď mi bomil. Cože? Že mi hoď bomil. Aha, to je cobblestone, tady máš bomil. Nice, mám Ender Perlu. Paráda, slyšel jsem Endermana, až sem. Už je mrtvý. Ale slyšel jsem ho, jak umřel. Hej, už je mrtvý. Jak zařval. No neříkej, počkej, když jsem slyšel, jak umřel. Já něco urobím. Mě napadá, že to ještě není moc, to moc vysoký. Teda moc nízký naopak. Já to ještě prohloubím o jednu. Nenávidím skeletonou. Mám takú otázku. Je to normálne, keď nemôžem nabrať vodu do kyblíku? Ne. A je určené, aký hríb máme hento? Zasadiť ako? Není. Jakoukoliv houbu. Giant mushroom. A to je, mám pocit, že akákoliv. A mi sa to laguje. Nice. Neviem prečo, ale nemôžem niektoré zdroje vody zobrať. Papné. Niektoré source bloky vody proste nemôžem zobrať. To nevadí. Vám ne, ale keď ja potrebujem vodu, tak mi to tak trošku vadí. Tak si ber iné. Prečo musia byť tí skeletóni taký múdre? Prečo sa mi to musí tak lagovať? A prečo to nechce vyriasť? Áno, vyrasť. Angie by chcela, aby sa to vyriasilo.
Já to dám Angie ještě oblokníš a uvidíme, jak to bude. Proč se mi to laguje? Nevím, nemám čisté FPSka úplně. Já, mě to klesá až na 20, což je špatné. Z 60 se mi to ještě nepohlo, tak upasenu pal hodinko. Oh. To ne. Teď mám 30. A tak zase, taky silný komp, jako já nemá každý. Aha. Angie, můžeš sem s tou houbou, prosím? Au, no. A teď to zkus. Ještě já tady ještě akorát zazdím tohle světlo. Chcel by to silk touch. Aha, ale my si můžeme nechat zdát. Tak, co? Nič. Záhada. To je fakt divný, protože místa už to má opravdu moc, hodně. FPS sice ne, ale... To je zase jiná story. Ale zajímalo by mě se kráčem... Kde má Hectoria Zero? Nevím. Nemám zdání. A ako sa tam dostanem? Ja tam urobím cestu potom. Ja sa to viem pozrieť. Oba FPS-ka. Tak. Takto, je to hotové. Tak. Ale už by sme to fakt mohli ukončiť, už to je viac ako 30 minút. Áno. Tak okay. Jo. Takže... Ještě jsem řekneme, když to k farmě, jestli tam já vůbec dojdu s těma lagama. Já bych to zavodňoval, ale... Tak možná nabudu se. Asi tak nějak. Ale já taky nevím, jak se tam dostat. Aha, musím tam tudíž moc dostat nedá zatím. No, počkajte. Doufám, jestli moje záběry se třema FPS-kama užíváte. Jenky, sem k nohe. O, to je velké jazero. Ha, už to celé bude zavodněné. A ještě urovním takovou peknou strechu nad tím. OK, tak jo. Takže, tady máme naše jezírko. To je hotovo? Ne, kecám, hotovo to ještě není. Ale já doufám, že se vám teda dnešní díl líbil při mých 33 FPS-kách u konce. Ušatou NG a škaredým Hectorem. Čekal jsem jinou reakci, ale dobře. Tvojím Belírom. Třeba tuhle reakci jsem čekal, ano. Sienkyho, blondětou hlavou. Tak si můžeme asi, no jasně, a zrovna ke konci se to přestane lagovat. Dobře, tak já si doufám, jestli vám to radí líbil. Jestli ano, nezapomeňte nechat palec nahoru, nebo nějakou jakoukoliv, či cokoliv. Všechno možný. Je to jedno? Není mi to jedno. Ale něco zanechte. A tak se rozlučte asi. Čau. Ježiš, musím mít vždycky Jo, jasně, já se taky rozloučím. Čau. Čau. Tak jo, tak čau.